Dobrý den, lidé v České republice. Dívejte se na skřípání zubů od prezidenta Zelenského. Skřípou si takhle zuby zřejmě lidé s životními čísly 7 podle numerologie, zřejmě z důvodu vraždící chutě jejich, kterou mají zřejmě už od narození. Zřejmě to jsou bezcitní lidé, zřejmě z vraždící chutí. Vladimír Putin má také životní číslo 7. Zřejmě zelenský prezident má změněné datum narození na životní číslo 6, ale skřípání zuby zřejmě z vraždící chutě už od narození zřejmě jsou bezcitní, mají pouze osoby s životním číslem 7. Můžete se dívat, jak si prezident Zelenský skřípe zuby. Zřejmě má změněné datum narození, zřejmě je to osoba s životním číslem 7. Zřejmě má vraždící chuť v sobě už od narození.